krásný dobrý večer vám všem divákům televize Barrandov. Hezký pohádkový předvánoční večer. O pohádkách si tu dneska budeme povídat. Je tady paní doktorka Kateřina Cajthamlová. Hezký dobrý večer. Večer, dobrý večer. Dobrý večer. Možná si říkáte, co má k tomuhle tématu co říct, to se budete divit. Já mám záludnou otázku, ke které pohádkové bytosti byste se vy osobně přirovnala? No tak dneska už asi Baba Jaga. Sandra Vebrová, krásný dobrý večer. Ahoj, mladá, nadějná česká Rowlingová. Ty jsi jaká pohádková bytost? Já bych řekla, že pořád ještě se kvalifikuji na vílu, ale po ránu už je to spíš jezinka. Ano, tak jako víla po letech. Pánové, hezký dobrý večer. Pokleknu před legendy Karl Weinlich. Pane režisére, k jaké pohádkové bytosti byste se přirovnal vy? Já? Čert. Krásný čert. Honza Čenský. Pořád ještě princ, nebo už jste postoupil někam dál, Honzo? Dávno, já už jsem, mám za sebou i krále, možná i pohádkové dědečky a já bych si chtěl střihnout Ježidětka. Ježidědek, nádhera. No a pozor, tajemný muž, jak bývá mým zvykem, hezký dobrý večer. Dobrý večer. Já vám neprozradím, kdo to je, buď toho znáte, nebo ne, a jestli vás zajímá, kdo je tento muž, prozradím, že se jmenuje Julek. Příjmení neřeknu. No, dívejte se a všechno se dozvíte. Dobrý večer. Dobrý večer, jsme tady. Já vždycky přicházím s hrůzou, jestli tady někdo sedí nebo ne. Jste tady, krásný dobrý večer vám všem v Pražském divadle. U hasičů zdravíme vás doma u televizních obrazovek. Vlastně hezký předvánoční pohádkový večer. Ano, my jsme se rozhodli, že dneska, když se tak blíží vánoční svátky, se budeme věnovat pohádkám. A já jsem si připravil takový romantický, místy i vtipný, veselý úvod o pohádkách. Ale zrušil jsem ho, protože když tady místní publikum zjistilo, že vzadu je princ, tak já to nebudu prodlužovat a právě přichází, dámy a pánové, jeden z nejslavnějších a nejoblíbenějších českých princů všech dob. Trávníček už tady byl, paní, to je... Ten ne! Pan Jan Čenský! Dobrý večer. Dobrý večer, Honzo. Vítejte na cibulce. Ne, já využiju toho, Honzo, že jste tady. Já vždycky už od malička strádám tím, že nikdy mi žádného toho prince nikdo nenabídnul. Tohle je odpověď, proč já nikdy nemůžu hrát prince. No už ten pohled na vás jako princ po sezóně, ale dobrý. Honza Čenský, posaďte se u nás. Pozor, to jsem neřekl. To jsem neřekl já, to byla jeho slova. Honzo, vy už jste opravdu teda prince pověsil na hřebík. Kdy byl poslední princ? Poslední princ? To je docela hezký název na pohádku, ale poslední princ, to už je hodně dávno. Já už mám za sebou i role králu. Role králu. Hmm. A teď se tady přeorientováváte, jak jsme slyšeli. To na je pohádkového váš... dědečka teď už. Pohádkový dědeček. A to jste ještě strašně... jo, šedivíte do něj hezky, ale pořád brzo. Pořád brzo. Co musí mít správný herec, aby se z něj stal princ? Já vím, že jednou jste řekl, a to jsem proplakal jako dítě hodně večerů, hezký zuby jste řekl někde. Tak to jsem pak já s tou kartičkou na tu ortodonci furt jsem říkal. Tak... To ne, naopak pan Menšík, se kterým vlastně jsem hrál první pohádku, kde jsem to ze zedníka dopracoval díky svatbě s princeznou až na prince, tak ten řekl, chlapče, ty až ti vypadají zuby, přestaneš vědět a vypadají ti vlasy, tak budeš úplně na dvě věci. A už se blížíte, co z toho už máte za sebou? No, tohle ještě zatím drží, když to mění barvu. Dobře slyším. To je někdy na škodu. Se zrakem je to hodně špatné, ale protože mé maminka dělá zubní laborantku, takže já jsem na zubařském křesle seděl hodně často, takže zatím zuby drží. To znamená, že tyhle ty, to jsou ty původní z Princové jsou na draka. Já vím, že to je hloupý, ale můžeme se podívat? Kdybyste i spodní, protože to je nevíte. Vy jste říkal, že tady můžeme všechno, ale že se mě podíváte na zoubek, to jsem nečekal. Nečekal, ale díky mamince opravdu zatím jsou všechny. Kolik vlastně těch princů bylo? Protože my jsme se nedávno tady na tom místě bavili s Ivankou Andrlovou, že jí neustále jsou připomínány princezny, ale ona jich moc neodehrála. Jo, ona byla taková ta husopaska, pradlenka, princezen tam moc nebylo. Jak to bylo u vás? Bylo jich první víc? Princezna Ivanka byla skutečně princezna. Tam byla skutečná, to je pravda. Já jsem pak, přesně jak jsem říkal, začal jsem zedníkem. Takže tahle ta pohádka... Tak to byl dřevorubec třeba, ten taky to dotáhl na pozici prince. Šlechtice, ale já zhruba myslím asi 12. 12 princů? Mm-hmm, 12 princů. A ten, který vám přinesl největší popularitu?
To byl první a to byl princ, který byl tehdy na draka. Princ na draka. To znamená první pohádka a nikdy jí nic nepředčilo? První pohádka vlastně začala už Princové jsou na draka a to asi ne, no. Mm-hmm. A navíc i první princezna a na to se nezapomíná. Jo, až takhle, jo. Mm. Já myslel, že tím to skončilo, tou svatbou v pohádce, ono to ještě pokračovalo. Princezna číslo jedna, Ivanka Andrlová, a královna číslo jedna, to je moje žena, tu mám doma. Správně nacvičená odpověď. Je výhoda mít prince doma? Jako mám tím na mysli manžel, domácí práce, že si řeknete, hele, já nemůžu přece chodit s košem, někdo mě potká u popelnice a řekne si, hele, Čenský jde s košem, princ. No ale když jste řekl s košem, to se mi jednou stalo, žena, my jsme bydleli jeden čas na Smíchově. Že jste šel jednou s košem. No ale já jsem byl opravdu jednou vyšvihnut a bydleli jsme v suterénu, takže se spoda jsem měl vyjít nahoru jenom a venku odhodit do popelnice takovou průhled, až to byla průhledná ta igeletová taška s ním svinstvem. A já jsem myslel na něco jiného. Teď si představte, že opravdu jsem měl kufřík, kravatu hezky a prošel jsem od Nikolajky a zapomněl jsem to svinstvo hodit teda do toho. Dámy, ale to bylo něco strašného. Jsem si říkal, co dneska ty lidi blbnou, koukají furt a všechno v pořádku. A až když jsem zjížděl po schodišti v metru a proti zrovna přijelo metro a celý ten dav, tak já jsem hrdě stál a tady to... Takže já až dole v metru jsem to odkládal. Tak jsem říkal, no, princ už nám stárne no. Trošku. Řekli, nechce platit za popelnici, nosí to do dopravního podniku. Šetří. Ne, já vám můžu slíbit, že dneska vezmeme pohádky tak jako na ruby nebo pohádky, jak je neznáte. Podíváme se do zákulisí a proto jsem velmi rád, že dorazí další pohádková legenda, protože to je muž, jehož jméno najdeme v titulcích téměř všech, říkám, téměř rozhlasových pohádek. To je jméno, které všichni známe a posloucháme celý náš život. Dámy a pánové, pan Karel Weinlich. Režisére, vy jste první, který... My vás tady vítáme. Běžně hosté chodí těmi dveřmi, pane režisére, víte? Mám to opakovat. Ne, já myslím, že to byl tak triumfální příchod, že to nechce. Karel Weinlich. Režírovat režiséra nelze. Myslím, jak z Honzu, jak blbci koukáme na ty dveře. Já už jsem chtěl odevírat. Jo, a on tam nikdo. Jste originální, pane režisére. Ne, jsem superstar. Superstar je hezký. Jenom odminula naše tradiční otázka. Aktuální počet manželství, ať to můžeme tak jako odhodit. Já jsem rád, že konečně se tady někdo ptá na něco jiného, než se mě ptají všude. Měl byste se vlastně ptat mé ženy, ale myslím, že je 11. Ne, to je jenom tak, aby už teď, ano. A od údivu jdeme pryč, už se k tomu nebudeme vracet. Pohádka. Ano. A tu máte už po druhý, ne, tuhletu? Nebo ne, nebudeme se k tomu vracet. No. Pane režisére, já jsem říkal, téměř u všech pohádek, máte vy vůbec spočítáno, kolik rozhlasových pohádek jste ve své kariéře natočil? Tak já to spočítáno nemám, ale když mě bylo nějakých 75 nebo 70, tak to někde počítali, tak je to 360 titulů těch hodinových. Ano. A takových těch drobných, to se snad ani nepočítalo. Ale prosím vás pěkně, to nejsou jenom moje pohádky. To jsou pohádky toho obrovského týmu herců, techniků, hudebníků a všech těch, kteří s láskou a rádi v těch pohádkách dělali. Je ta rozhlasová pohádka, pane režisére, a opravte mě, jestli se mýlím, skýtá pro herce ohromné pole působnosti, protože Honza je takový ten filmovej televizní, protože i vypadá. Ale v rádiu přece se dostanou k práci, že si zahrajou prince nebo princeznu i ty, který mají hezký hlas, ale v televizi by jim tu roli v životě nedali. Je to tak? No tak je to možné. A naopak zase třeba v rádiu, když jste si vzal třeba vynikajícího pana Libíčka, a chtěl jste ho dát jako pána Pickwicka, tak se zjistil, že to není možné. On měl takový tenký hlásek, subtilní. Ale co byl vždycky obrovský problém, byly princezny.
Jak to? To já bych počítal s tím, že jich na skladě v rozhlase plno. No, vidíte a mýlíte se. Já jsem rok co rok dělal takzvané konkurzy, dneska tomu říká casting, ano. Já říkám taky casting a říkám, že jsem in a today, up today. A někdy cool. A někdy cool jsem taky. Ale pozor, abyste nebyl moc cool potom. Abych nebyl cool. Cool. Tak. Ano. Teď se používá, to jsem slyšel mezi mladýma, frikulín. To víte, co je frikulín? Ne, ne. Free, cool a in. Frikulín. Ano. Nežili jste dneska zbytečně. Víte, a jenom abych domluvil ty princezničky. Víte, ona taková ta princeznička v pohádce, to musí být takový jemný, amébní hlásek, aby se všichni strachovali o její osud. A já, když jsem chodil na ty konzervatoře a na AMU, si vyhledávat vždycky ty mladé princezničky, a teď jsem tam přišel a je vlastně, tam byly ty vykouřený asi. No, tak jsem to šla na casting. No, jsem říkal, děvče zlatý, to nejde. Kdyby ty si měla hrát Marušku ve 12 měsíčkách, kdo by ti věřil, že se necháš vyštvat masekou v lednu pro jahody? Dávaj, já budu tak hledit, no je. A semer si ty jahody sama. To málo kdo z posluchačů ví, co se děje při tom natáčení, v tom studiu. Ale dejte pokoj. Tak tam samozřejmě nám chybí to nejdůležitější, a to je posluchač. A když se vždycky zadíváme z toho studia do té režie, za to prosklené sklo, tak tam je tvář pana režiséra, který je neuvěřitelný nejenom v režii, ale především v tom, že on vlastně v tom svém výrazu, jak nám pomáhá, vlastně zastupuje celý posluchačský pohádkový národ. A to je taková radost, takže já většinou jsem se ty texty učil z paměti a koukal jsem ne těm princeznám, ale pan režisér do očí. A to nevím, jestli je zachyceno, ale to je nádhera. Stačí, když necháte panu režisérovi něco přečíst, ano. A aspoň trošku uvidíte ten výraz. Jenom tam nějaký... Tak já tady mám jenom nějaký své poznámky na vás, ale tadyhle to... Ne, nemusíte číst, jenom... Ne, ale to si nesmíte vyndat brejle. Tak. Jakože na to neuvidí. Dívejte. A teď se dívejte. Ne. To mě začíná zajímat. Teď se schválně jenom dívejte. No, no. A o tohle přijít, to je nádhery. No, tak. Já jsem ho neslyšel, jenom jsem ho viděl. Ano. Prostě tak. Pohádka. Krásný. No. Tak to je pravda, ale je taky pravda, že já jsem si hryzal nekty. Nervózně. To se divím, že za takový počet pohádek máte ruce ještě vůbec. Že nejste u předluktíč. A taky jsem takhle jednou točil s mistrem Pivcem a najednou on zapomněl, že vlastně nad ním visí ten mikrofon a já, že to v té režii slyším, co on tam komunikuje s tím inspicientem a najednou slyším, jak říká, Ježíši Kriste, dejte tomu rejžáčkovi nažrat, nebo nás tady všecky sežere. Pane režisére, já vám teď udělám velkou radost, protože pozvu vašeho hosta, určitě udělá radost i Honzovi, ta dáma, která přijde, protože troufnu si říct, že na poprvé si řeknete, oni se baví o pohádkách, proč je tam zrovna ona, ale já jsem zjistil, že je to vaše ohromná faninka. To možná nevíte. Dámy a pánové, paní doktorka Kateřina Zeithamlová. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Tam je mé místo. No, čekal jsem, že mě budete líbat, paní doktorko, ale já vás vidím rád s tou skleničkou, to je alkohol s rukou lékaře. To je krásný, že mě tady v tom nenecháváte samotného, čili takový... Jsou Vánoce. Ano. Kde jste byla před 70 lety? Nebudu říkat. Já se musím posadit. Ano, na to si klidně sedněte. Prosím vás, já tam vzadu poslouchala, jak pánové krásně mluví. A já ke každému z nich a jejich historkám něco mám, můžu? No samozřejmě, ale aby se mi štosovali hosté hezky, přitulte se k panu Weinlichovi, nebojte se ho, on má sice takovou pověst, ale již nekouše. Ano, já... já, on totiž... On už něco podobného říkal. Jsem on možná říkal, podcenil. Že bydlel koruní 63, vidíte, pane režisére. 93. Tak druhé patro. Ale...
Já nevím, jestli tam bydlíte dodnes, ale už mě tam zval prý před 70 lety, tak to jsem propásla. No. Ale zajděte se za ním podívat, určitě vám rád ukáže svoji ledničku. Na Cibulce se dnes ještě přesvědčíme, jak hercům splývají pohádky se seriály. To bych ji musel budit jako, ne jako prince, no, ale jako jasný. Primář. No, tak. A řeč bude o drsných sudičkách. Ona tam vletí celá naštvaná a rovnou řekne tak a chcípně zpratku. Že? Zůstaňte s námi až do konce. Já jsem milovala vaše pohádky. Milovala jsem je neuvěřitelně, protože to byly pohádky, které měly za prvé smysl, za druhé to nebyly moderní pohádky o modrých myších, ale byly to opravdu o princech, o princeznách. A co se týče tomu amébovému, říkal jste to tak hlasu. Amébový hlas. Tak já, když jsem slyšela, jo, jak on dělá ty castingy, tak jsem si říkala, tak to já si princeznu teda fakt nezahraju. Strašný, no. Pane režisére, když teď posloucháte ten hlas v castingu do pohádky, kam byste ho viděl, do které role? Paní doktorka říká, že na princeznu by neměla, ale tím hlasem, co nějaká taková královna rozjímavá, anebo... Ne, ne, to bude záporák. Že jo? Já myslím, že ne. Kdybych směl na vás pracovat... Pojďte! Pracujte, možná ze mě něco bude. Bavíme se o rozhlasové práci, že, pane samozřejmě, režisére? Samozřejmě, jistě. No. Ježišmarja, děvče, kdybych já si ještě vzpomněl na to, proč jsem kdysi takové krásné dámy naháněl. Co bych byla, pane režisére? No, tak já bych vás viděl za takovou moudrou rádkyni. Moudrá? Asi v těch, ano, taková paní Galatíková. Ne. Ty sametové hlasy. Opravdu? Opravdu. Sametový hlas? Ano. Tak počkejte, tak to já musím sametový. Protože vy, jak jste mluvil o těch prokouřených... Ještě si musíte sednout jako Honza. Chraplavej. A máte to, je to tam hozený. Jo, počkejte. No. Posadit jako takhle. Sametový hlas. Já to snad budu cvičit. No. Tak jsem rád, že jsem vás dal dohromady. No, dobře. Děkuji. Se bude rozšiřovat, že pan doktor teď žije spát. Teda pan doktor, já vám říkám rovnou, pane doktore, když tady... A tam teda vidím trošičku, že zkuste, paní doktorko, říct... A v den tvých 18. narozenin se píchneš o osten růže. Ano, a zemřeš. Tak to. Jo, čili trošku mrchá, jako trošku mrchu v tom vidím. Já usneš, jenom myslím. Usneš. Jo, zemřeš. No, ne, zemřeš. Usne. Zemřeš. Usneš. Vy jste asi četli zemřeš. Každý... Pozor, každý jsme četli jinou verzi. Já měl verzi usneš a pak zemřeš. Ne, já měla verzi zemřeš. A protože ta třetí předběhla tu druhou, tak ta druhá řekla, nezemřeš, jenom usneš a budeš spát 100 let. No, Honzo, to bych jí musel budit jako, ne jako princ, no, ale jako jasně. Primář. No, tak. Přesně tak. Vám se to plete, to je... Vám do toho leze růžovka, ale... Vlastně vám taky můžu říkat, pane doktore, já to mám dneska jednoduchý, to je krásný. Ale teď už vlastně paní doktorka odtajnila, proč je tady, protože, a to já jsem zjistil před lety, že paní doktorka je odbornicí na uvádění českých pohádek na pravou míru a vyvracení nepravd. Sledujete, jak jsem toho plnej, paní doktorko? Že se tomu věnujete. My jsme si řekli, že dneska vůbec to nebude o jídlo, od těch věcí, které byste jakoby čekali, ale o pohádkách, protože jak vy to máte nastudováno, teď jste to dokázala. Já jsem to protivné dítě, které dělalo srovnávací pohádkologii a já jsem byla ta, která od všech členů rodiny chtěla slyšet jejich verzi Karkulky a já jsem je opravovala. To říká špatně, to není takhle. Takže mě nakonec jediný, kdo byl ochoten dál číst pohádky, byl můj trpělivý dědeček, který se mnou vždycky diskutoval a říkal, a proč se ti nelíbilo to, že by to bylo třeba takhle?
A já jsem mu vysvětlovala, že to není správně, protože to má být nejdřív tohle, že jo. To je jako třetí čarodějnice. Nejdřív prostě musí, protože ta třetí, teď se na mě podívejte. Sudička, přesně tak. Ona tam vletí celá naštvaná, ta nebude stát ve frontě v pořadí, že jo. Ta přijde a rovnou řekne tak a chcípně zpratku, že jo. Pardon. Ale jako logika věci. Já koukám, že vy nejste taková jako Boženka Němcová, vy jste spíš jeden z bratrů Grimmů. Ano. A můžu kombinovaný vám říct, s Amundsenem, to je zase něco jiného, to je vodka s Andersenem, ano. Můžu vám říct, že pohádky bratří Grimmů, já jsem měla ještě ilustrovanou verzi s příšernejma, secesníma, černo-žluto-zelenýma obrázkama. Tam vám můžu říct, že když jsem viděla třeba takovýho tuláčka Honzu a on tam šel v tom lese a byl zelený les a tam šli takhle na něj šahaly ty ruce těch stromů, jo, tak já jsem hned věděla, že on je ve velikém průšvihu. Když jste mluvila o tom, paní doktorko, že vás děsil ten obrázek v té knížce, tak to jste měla určitě i krásu nesmírnou. Tam no, ty určitě. Pařáty, ty lepky na tom plotě přece, prosím, taky jste to znali s těma kresbama. Jasně, a hlavně tam byl černý jezdec a bílý jezdec a červánky. A to jsou krásné pohádky. A tam byl velikánský drak a byl tam vždycky ten Ivan, který měl ten kyj veliký. A já jsem teprve jako poměrně už zletila, zjistila, co to jsou pohádkové symboly. A tam teda opravdu bohatýr Ivan s velkým kyjem, to je teda jungovsky neuvěřitelná věc. Teď nevím, jestli vám úplně přesně rozumím. Nechme tu stranou. Myslíte na to, na co já? Ano. Ano. A neměla jste nějaký výtisk, kde byl překlep? Ono buví... Bůh ví, co vám dali číst, víte? Ne, ne, byl tam kyj, normálně. I na obrázku. Bylo tam k, ano. Ano, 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 ano. Ne, k pohádkám se určitě ještě dostaneme, ale my musíme srovnávat, jaké pohádky jsou dnes. A proto pozvu dalšího hosta, mladou dámu, já říkám Česká Rowlingová, protože to je ta, která vystihla, jak psát pro dnešní současné děti vlastně taky pohádky. Tak nám prozradí, jak na to, dámy a pánové, slečna Sandra Vebrová. Ano, tady po staru dveřmi. Taky s tou skleničkou, mně se líbí, jak se blíží ty Vánoce. Ahoj. Ahoj. Vítej na Cibulce. Čau. Čau, ahoj, ahoj. Mám pro tebe dárek, když jsou ty Vánoce. Já už jsem tuhle čet. Já už jsem tuhle čet a zajímá mě, jak to dopadne, co se s tím Bubu bude dít dál. Buby. Vidíš to, teď jsem dokázal, že čtu. Ano, olíbejte se. No. Pardon, to je taky jedna z princezen. Mých princezen. Počkej, tak tohle spojení, já nevím, ty už jsi taky byla v Koruní u pana režiséra Weinlicha. Já jsem nebyla jako princezna, ale jako Anička Skřítek. V pohádce Anička Skřítek a Slaměný Hubert. Bylo mi tehdy, myslím, 10 let. A Slaměného Huberta hrál Marek Eben krásně. A já si doteď vzpomínám, jak jsem to, jak to malé dítě byla v tom studiu a tam přesně pan režisér dělal všechny ty posunky a to, mě to hrozně bavilo. Já jsem měla vždycky hrozně jako práci, abych se nezačala smát. A to, ale pak už jsem se naučila i jeho takové jakoby názvosloví, že vždycky, když to bylo dobré, hrál výborně, výborně, fajn. A když jsme to jeli už několikrát, a já pořád ne a ne a ne to chytit, tak vždycky ozvalo, výborný, takhle geniální tě jsem tady ještě neměl, ale ještě jednou pro strýčka Weinlicha. A to jsem věděla, že jsem to musela udělat úplně ještě hrozně. Jednou pro strýčka Weinlicha, zní hrozně, teda to je... Prosím tě, ty píšeš si úspěšná, píšeš pohádky, příběhy, jak psát pro současnou mladou generaci. My si tady povídáme o těch starých, klasických, nádherných pohádkách. Zkousne to dnešní dítě, anebo ten jazyk, nebo rychlost toho vyprávění musí být jiná, jakože princ s princeznou až za hodinu a půl si dají první pusu. Jestli tady lupšupa, musí to být hned na začátku. No musí to být prakticky hned. On jakoby ten, dneska už nejde, aby ten Honza šel do světa na třech stránkách. On prostě musí za jednu větu stihnout vyjít ven a ještě potkat draka. Je to strašně rychlý a ty děti vlastně tím, že většina knih je dneska převáděná i do té filmové podoby, a
těch zahraničních filmů, kde se to skutečně řeže a to. Takže každá pohádka je v podstatě dobře maskovaný thriller, se dá říct. Takže dneska jakoby ta akčnost je jakoby hrozně kýžená. Ale stejně si myslím, že i tak ty děti jakoby si dovedou najít ten svět fantazie. Já vím, že jsem měla jednu besedu a teď jsem povídala jsem o své první knížce Lukomalý vlkodlak a vlastně teď jsem se strašně zabrala do toho, jak jsem mluvila o těch vlkodlacích a tak, jak to jak v noci, jak ta inspirace přijde, jak oni ten úplněk a zvedla jedna holčička ruku a říkala, prosím vás, já se chci jenom zeptat, když takhle píšete o těch vlkodlacích, občas nemyslíte trošku jako vadná, já mám tatínka psychologa. Chtěla ti doporučit. No. Dobrá holčička. Ono je to těžké. Já se klaním, vy jste kamikaze, co píšete teďka ty pohádky pro současnou mládež. Tri Bohemia, Poděbrady, předváděli jsme se tam s pohádkami. Přivezl jsem tam z Prahy čerta v pohádce Čerta princezna. Toho čerta hrál Tomáš Tepfr, já nevím, jestli to tady smím říkat, protože aby ho někde nenapadli, že nemůže vést Vinohradské divadlo, když hrál čerta. Já myslím, že to je právě ideální deviza, pane. No, nejsem si tak docela jist, víš, když něco hraješ, ten nějakou roli, jestli potom se to nedotýká třeba ministerstva armády, nebo to, tak dobrý. To se netýká prostě, pohádek, to se týká je jenom detektive, víte? Je to prostě takové, takže pan Tepfr, ředitel, hrál čerta. A teď tam byla děcka z první třídy, on seděl před nimi a taková holčička sympatická, no a Tomáš říkal, no a jak pak ty posloucháš pohádky? Já poslouchám pohádky. No a neposlouchá, aha, ani v rádiu ne? Ani v rádiu ne. A v televizi se díváš? Já nedívám. Prosím tě, a co teda děláš? Já surfuju. A to já nevím, co to je, a proto se dívám na pohádky. To je velmi jednoduchý. Ale paní doktorko, já si vzpomínám, že když jsme jednou diskutovali o pohádkách, paní doktorka má velmi netradiční názory, tak třeba v pohádce o Perníkové chaloupce stojí plně na straně Ježibaby, protože jste mi tvrdila, že ty chudáci děti jsou vlastně dva hajzlíci zlodějský, co okrádali stařenu. A víte, co je zajímavé? No tak to ví každý, kdo zná pohádku o Perníkové chaloupce. Ale oni jsou ty chudáci malinký hladoví. Ne, oni kradou. Oni lžou. Jo, oni kradou perničky. No. A když se jich někdo zeptá, jako kdo to ukrad, tak místo, aby řekli, my máme hlad, babičko, tak oni řeknou to větříček, že jo. Potom dělají, že neumějí sedět na lopatě. No tak to jsou úplný blázni. Ale hlavně, tahle pohádka, to byla ideologická diverze. Protože ve středověku, ano, ve středověku bylo nutno zrušit přirozený strach z toho ublížit starému člověku, protože oni upalovali čarodějnice, že jo? Jo. Takže aby už od malého dětského věku bylo jasno, že čarodějnice je ta, která bydlí v chaloupce, v hlubokých lesích, protože tam bydlely ty tehdejší disidentky, ty čarodějnice, co uměly psát, že jo, čarodějnice, co měly ty knihy. Takže ty tam bydleli v těch lesích, takže aby bylo jasno, tak ti malí disidentíci, tedy ti malí pionýři chodili po těch lesích, že jo. Malí anticharstíci, ano. Ta čarodějnice a prostě je upalovali. A aby to dělali... Baba Jaga na lopetě byla disidentská spisovatelka chudá. Ano, určitě. Která vydávala tajně v Torontu u Škvoreckýho. A malý hajzík, pionýr z uvědomělé rodiny. Jistě. Se svou sestrou. Ano. Nenažraný. Ano, jistě. A přitom socialistické dítě mělo perníku, co chtělo. Přesně tak. A potom, prosím vás, pěkně ještě tady jedna důležitá věc, kterou chci vzpomenout. Že taky může pohádka Anzich sama o sobě, pro ty, kteří neumějí německy, dovést i děťátko do blázince. Ne. Ano, to byla v paneláku jedna rodina a udělali se takový hezký předvánoční večer a šli k sousedům bombat. Nechali pětiletého chlapečka doma v takové té postýlce dřevěné a pustili mu z gramofonu pohádku. Šli dolů, byli spokojení, že tedy jaksi
mohou si užívat u sousedů. Najednou se ten panelák začal chvět a hromým dětským řevem chci pátku. Teď oni nevěděli, co se děje, letěli nahoru, otevřeli dveře té ložnice, tam v postýlce děťátko pětileté s pěnou u úzdrvalo chci pátku. A zjistili, že oni pustili tu pohádku z gramofonové desky, tam přeskočila drážka a neustále se ozvali, chceš pohádku? Dnes ještě zavzpomínáme na Stanislava Neumanna. Tak tam dneska ráno šel do školy a ujela mi noha. Teď abych čekal, kdy mě pojede dál. A zmodernizujeme jednu klasickou pohádku. Králové, snad je venko, ale já jsem ajťák. Zůstaňte na Cibulce až do konce. Dámy a pánové, abychom byli kompletní, pozvu dalšího hosta, který k vánočním svátkům, k pohádkám neodmyslitelně patří, ale abychom i my tady měli pohádku, tak si pustíme kratinkou, ale opravdu 10-vteřinovou ukázku. Troufnu si říct, že okamžitě poznáte, z jaké pohádky to je a koho si pouštíme. Našli, moji rácové. Našli. Nenašli. Vidíš to? Protože jste to všechno tak zamotali, já už vás nebudu poslouchat. Všichni víme, pyšná princezna, rozkošný král, Stanislav Neumann, a já pro vás mám překvapení, přichází jeho vnuk, pan Julek Neumann. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte tady u nás. Dámy a pánové, pan Julek Neumann, vnuk Stanislava Neumanna, pravnuk Stanislava Kostky Neumanna. Posaďte se u nás, Julku. Samozřejmě, Julku, abychom vás poznali. Váš život, to je vlastně taková nádherná pohádka, protože Julek Neumann, kromě toho, že má takové slavné příbuzenstvo, je úžasný herec, překladatel, dramaturg, dlouhá léta žil v zahraničí, je spojen se současnými divadly, s Ypsilonkou. Pomozte mi, na co jste nejpišnější, Julku, z toho, co se podařilo? Sám píše, překládá z mnoha světových jazyků. Herec jsem říkal, ano. Herec jsem špatný. A to oni se nepřiznávají, teď nekoukám na vás, Honzo, ale jakože běžně neříkají herci, jestli špatný nebo dobrý. Prostě herec. Ale já to musím přiznat, protože jako režisér bych se nerežíroval. Aha, čili když bychom měli alespoň pár větami vlastně shrnout, co všechno děláte a čemu se věnujete, co je to nejdůležitější, to překladatelství nebo režírování? Režírování a psaní. To, co je původní. Mm-hmm. Takže podědil jste v tomhle případě po pradědečkovi, což byl Stanislav Kostka Neumann, ale to mi řekněte, našel jste si k němu cestu, ke svému pradědečkovi už v dobách školních, anebo až potom později? Až když jsem byl v Londýně, protože jsem úplně náhodou ve své místní knihovně našel takový výbor z jeho veršů v češtině, tak jsem si to půjčil, protože jsem to do té doby... Já jsem to, když jsem byl na škole, tak jsem to odmítal, protože všichni mi to vnucovali. No jistě, to byla povinná četba, ano. A no, nejenom, že to byla povinná četba, ale všichni říkali, všichni předpokládali, že už to znám. Že neděláte u Neumannu nic jiného, než že si čtete pradědečka. No, přesně. Ale já vím, že to je otázka, kterou dostáváte hodně často, ale přeci jenom povídáme si o pohádkách. S pradědečkem jste se asi nesetkal, ale s dědečkem, pokud vím, ano. My když si pustíme tady, našli, nenašli, všichni se začnou smát, usmějí se, protože tuhle pohádku vašeho dědečka miluje celý národ díky tomu. Jak se na to díváte vy? Jak to posloucháte vy, když víte, že je to váš děda? Já mám pocit, že jeden z nejdůležitějších momentů bylo, že si řekl o ten velký trůn. že prostě chtěl, aby ten, nebo když mu postavili ten trůn větší, tak on řekl, že to je přesně to, co potřebuje, aby to mohl zahrát. Takže tam může hrát nohama. Prozraďte, jaký byl váš dědeček? Tak asi nebyl to ten střeštěný král z pohádky, to víme všichni, ale jaká je vaše vzpomínka na vašeho dědečka Stanislava Neumanna? Moje vzpomínka je, že to byl nejhodnější člověk, kterýho jsem znal v životě. Pouč...
pro mě to byl člověk, který mě měl hrozně rád, který mě vlastně dostal k tomu divadlu, vodil mě do zákulisí na představení, což byl takový babysitting tehdy. Klaním se svému bývalému profesoru, vašemu dědovi, a opravdu on nás měl rád a my jsme měli strašně rádi na AMU jeho. A on každou tu hodinu, kdy nás měl, přicházel s takzvaným najmanovským gegem. Jeden za všechny. Tak jsem dneska ráno šel do školy a ujela mi noha. Teď abych čekal, kdy mě pojede dál. Z těchto gagů je asi nejslavnější ten, co udělal Hilarovi, když přišel pozdě do zkoušky a říkal, pane režisére, já se strašně omlouvám, ale já jsem přišel dneska, jsem odcházel do té zkoušky včas, ale někdo nám v domě ukradl schody. A teď ta zkouška proběhla a ten Hilar úplně na konci říkal, Neumane, pane, já, jak to vím, tak oni bydlejí v přízemí. Tak vy dva si mohli takhle hrát. Povídáme si o pohádkách, o současných pohádkách. Už umíme napsat současný bestseller. Já se do toho okamžitě po Sandřině vzdělání vrhnu, ale přeci jenom bylo by dobré, aby tady nějaká hezká pohádka zazněla. Máme tady prince, princezny hned dvě. Sandro, ty už si hrála, ale tak paní doktorka má takovou tu touhu, že bychom ji nechali. Samozřejmě. Že jo, pan režisér režíně dohlédne a je to Pyšná princezna. Pyšná princezna, já jsem si dal tu práci, ano, slzu jsem u toho zamáčkl. A tady máte texty, když byste byli tak hodní, že byste si, Honzo, střihnul toho prince Miroslava, paní doktorko, vy Krasomilu. Žádná co, třetí sudička Krasomila s vaším roztomilým hlasem. Pane režisére, kdyby tam byla nějaká režijní chyba, ujměte se toho, já si jdu sednout, ať si to vychutnám teď před vánočními svátky. Tohle vy vždycky děláte? Sedím. Ne, ještě ne, moment. Milí rozhlasoví posluchači, ne, ještě, v pořadu sejdeme se na Cibulce. Já to říkám dlouze, aby si princ mohl připravit brýle, ano. Nyní uslyšíte pohádku o Pyšné princezně. V roli Krasomily Kateřina Zeithamlová, princ Miroslav Jančenský, režie Karel Weinlich. To je internacionál, ne? Ne. Savaš, mistřevíček, nerozuměl jsi? Co si o sobě myslíš? Jsem princezna. Zavázat mistřevíček by si pokládali za čest i králové. Králové snad, ale já jsem zahradník. Savaš, mistřevíček, vidíš, jak jsem krásná? Nejsem jen princezna, jsem krásná princezna. A té se přece patří zavázat střevíc. A jsem krásná a jsem, a ty mi musíš běhat pro míč. A musíš mi zavázat střevíc. A musíš, a musíš, a musíš. A spadla do jezdníka. Zahradníku. Co si přeješ, jasná princezno? Chci umět hrát na loutnu jako ty. Naučíš mě to. Naučím, ale musíš si o to říct jinak. Nic nemusím. Zahradníku, ráda bych uměla hrát na loutnu tak krásně jako ty. No vidíš, jde ti to docela dobře. Já se to snad nikdy nenaučím. Musíš být trpělivá. Je, podívej, už mi to jde. Druhý den ráno. Dobré jitro. Dobré jitro, princezno. Co tak časně? Začneme dnes dřív se zpěvem, když ti teď pomohu. Jak by ne? Čím víc je lidí na práci, tím víc času zbývá na zábavu. Vytrhávej plevel i z kořínky, jinak vyroste znovu. Nejdřív uděláš kolíkem jamku. Ano. Tak, potom do ní dáš sazeničku a hlínu kolem pěkně upěchuješ. Tak, a teď to zkus sama. Pozor, kytička.
Podívej, jak všechny kytičky krásně rozkvetly. Kráse se vždycky daří v rukou těch, kdo je milují, krasomilo. Snad si chtěl říci jasná princezno. Odpust, zapomněl jsem. Smíš zapomenout vždycky, když spolu budeme sami. Já už totiž nejsem pyšná. Bravo! Jak jste sami cítili, bylo to krásné, bylo to procítěné, ale Sandro, ty řekneš jako odbornice, to by dnešní dítě už tohle, to tak z nostalgie možná černobílej film, ale dneska už by tohle dítě asi, to by přeplo tu televizi. Já myslím, že dítěti by se hodně líbilo to, jak ona spadla do toho jezírka, a tam by se třeba musela začít topit, ideálně. Ideální utopit. On by pro ní skočil, ano. Samozřejmě by se musel přitom řádně rozběhnout a to skočil, a ideálně, aby ještě v tom jezírku byla nějaká příšera, která by usilovala o život. A možná by jí mohla rozpárat. Jeden, minimálně jeden sežranej by byl fajn. Ale ty fakt toho psychiatra potřebuješ, ta holčička byla pravdu. Ty jsi do toho spadla. No podívejte se, já jsem se na Pyšnou princeznu doma podíval a vytvořil jsem speciálně pro Sejdeme se na Cibulce Pyšnou princeznu, ovšem pozor, verze 2014. Dnešní doba je jiná, děti potřebují jiné věci. Pozor, co jsem nechal, že vyhrajete Krasomilu a vy prince, to myslím, že ani dnešní dítě by neskouslo takhle velké změny, ale... Přeci jenom takhle by to bylo, takže pane režisére, ještě jednou bych poprosil o tu nádhernou znělku a přeneseme se, ano, milí posluchači, konec starých Pyšných princezen, je tady 21. století, přivolejte vaše děti od jejich tabletů, teď je tady něco, co je zaujme. Režie, napsal Aleš Cibulka. To je ono. Už to dostává švih, ta moje pohádka. Tuč mi svůj mobil. Vybila se mi baterka, musím zavolat svýmu královskému fotříkovi. Nerozuměl, co si o sobě myslíš? Jsem princezna, půjčit mi tablet by si pokládali za česty králové. Králové snad je venko, ale já jsem ajťák. Ajťák, co to je? Nevíš, jo? Tak mi půjč mobil. Vidíš, mám dokonce i MP3. Nejsem jen princezna, jsem princezna s telefonem, MP3 a iPodem. A té se přece sluší dát mobil. Tak mi aspoň půjč nabíječku. A musíš. Jezírko jsem tam nechal. Počítačový odborníku. Ajťáku, co si přeješ, jasná princezno? Chci umět surfovat na internetu jako ty. Naučíš mě to? Naučím, ale musíš se o to říct trochu jinak. Ajťáku, chtěla bych umět mailovat, chatovat a založit si profil na Facebooku. No, konečně. Vidíš, jde ti to docela dobře. Já si tu mailovou stránku snad nikdy nezaložím. Musíš být trpělivá. Je, podívej, už mi to jde. Mám adresu krasomila.19@zamek.cz. Pyšná princezna rok 2014. A bych mohl autora Aleše ještě doplnit, protože přátelé, víte, co se stane, když ajťákovi se narodí dítě? Když by pokračovala ta pohádka. On potom neví, jestli to dítě má večer uložit, nebo uložit jako. To je strašný. Tak, ano, pane režisére, chtěl jste ještě něco? Lisce, bravo, tudy vede cesta. Jdete do toho se mnou, budete to režírovat. Vzpomínáme jeden příběh, který vyprávěl Mítě Vasopus. Bylo to o Mikuláši. Rodina měla zlého, takového zlobivého chlapečka. Tatínek byl zaměstnaný na Barandově jako řidič. Řekl si, toho chlapečka polepším, vystraším ho a bude hodnější příští rok. Vypůjčil si na Barandově takovou tu opravdu čertovskou masku s těma obrovskýma rohama. Šel domů, byl štědrý večer, ale byl mikulářský večer. A maminka kolem 7 hodiny říká chlapečkovi, tatínek nebyl doma, se převlékal dole. Říkal, Pepičku, běž se podívat, není tady někde nějaký čert, už by tu měl být u nás na ty. Chlapeček srdnatě se oblékl, vzal si čepici, říká, ano, jděte podívat. Za chvilku zazvonil. Říká, jo, mámo, víš, že jsi měla pravdu.
Ve sklepě je nějaký chcíplejčet. On totiž se tam tatínek převlékl, zapomněl, že má ty veliký rohy. A jak udělal první krok, tam byl Trump, tak ho ty rohy srazili, on dostal do mozku a opadl a omdlel. Takže tam ležel jakoby chcíplejčert. No tak potom ty děti strašně. No ještě, ne, mně se musí říct, že všechny ty děti, když je předvádíte, děláte takový mírně dementní. Jako za tě... Ne, ne. Vůbec nedělá dementní, on dělá ty příšerný zpratky. On dělá takový, hehe, jasně, jo, jak jsi to dělala, že jo? Ano, ano. My si budeme rozumět. No. Já si taky myslím. Takže pozor, teď mě napadá, paní doktorko. Vy už vlastně víte, jak pan režisér dělá děti. Teď jste se prozradila. To je pravda. Ani mě nemusel, jak jste to říkal, koruní 93, já si to zapamatuju dokonce. A příště řekněte, jak to dopadlo. Dámy a pánové, dnešní setkání předvánoční, takové romantické, poetické, že pohádkové, končí. Možná bychom to všechno měli napravit písní, pokud jste před chvílí odehnali své děti do postýlek, což se vám vůbec nedivím, tak teď je zase zavolejte, protože princ bude zpívat. Honzo, můžu mít troufalou prosbu, že byste zaspíval, ale tu opravdu úplně starou Hlupáku najdu tě. My jsme se to jako kluci vždycky, protože já musím, zuby už jsem viděl vaše, ale jak dobře vy tam děláte takový to nějaký, že jo, tak se chci kouknout, jestli i po letech, nebo kyčle máte taky původní? Kyčle. Kyčle taky původní, ano. Tady u nás na Cibulce princ Jančenský. Jančenský! Umí! Děkujeme, děkujeme. A pozor, vy vidíte, že tady výjimečně snad poprvé nemám květiny, ale protože se blíží Vánoce, tak tady mám pro vás speciální vánoční přání, což jsou vlastně stírací losy, na které opravdu skutečně můžete vyhrát nějaký ten milionek. Neculte se a zavolejte, jestli jste to byli právě vy. Tak tadyhle to je, dárečky Karlovi, Honzovi, to je jak na Vánoce, tady má něco Julek, tady má něco, kdo to je, Sandruška, ano, pro paní doktorku nezbyl, ne, ten je váš samozřejmě, ano. Dámy a pánové, dnešní setkání na Cibulce končí. Paní doktorka Kateřina Zajíc-Hamlová, Sandra Vebrová, Karel Weinlich, Honza Čenský a Julek Neumann. Děkujeme, děkujeme. Hodně štěstí přeju, držím palce. No a vy se mějte krásně a uvidíme se už za týden na Štědrý den. Mějte se hezky, dobrou noc. Pozor vlastně je, to by mi paní doktorka neodpustila. Já jsem se na začátek, že zapomněl zeptat Julka v úplném úvodu, jako jaká pohádková postava si představuje, že je on sám. Jak se vidíte, Julku, vy? No, jako vodník nebo radášek. Vodník nebo radášek, má pravdu. Hezké Vánoce vám všem, vám taky. Mějte se dobrou.